Tak tady to je moje akvárko. Takhle tady plavou tady ty sumečci nádherný. Vzadu už je tam přisátý ancistrus. Já vám to ukážu z tady toho úhlu. Tady už tam jsou přisátý ancistrusy. Když tak tady to je ancistrus. Dva tady máme. Jeden nedávno umřel. Oni tam jsou vždycky na tom skle přisátý. A je to vždycky problém je najít. Štěstí, že jsme nakoupili jenom jednoho. To by tam nešlo vůbec vidět. Tady máme youtubera. Tady ten, co se teď dívá. Nádherná ryba. Ta byla většinou schovaná v tom šutre, ale sumci. Tady ty sumci vzadu, tady ty, tady ten sumec. A pak je ještě druhý tam vzadu, už je v šutru taky. Ty ho vyhnali z toho šutru a občas tam k ním připluje. A oni si tam dělají takový důlek, v kterým spí. A tady takhle, tady to je ADHD ryba. Ta nedělá nic jiného, než jenom se hrabe v šutrech. Tu tam tady youtuber naháněr. A tady to je Arnošt. Tady ta nejzlatší ryba. Je to docela rozdíl. Tady to je docela zlatá, to je nádherná. A Mr. Beast, kde je Mr. Beast? Já je pojmenuji. Já je většinou takhle pojmenuju. Tady je Mr. Beast, to je tato ta červeno-modrá neonka. A ty sumci, dva se jmenují Patamat. Tady ten je. Tady youtuber Borat leze před kameru. Tady sumci tam vzadu už tam zaplouvají za šutry. To je Patamat. A tady můžete se koukat zblízka chvíli na ryby. Já vám ukážu, jak to vypadá, když jim dávám krmení. Vezmu si takhle trošku. Tady je ze zhora takový otevírání. Chová se tady chvíli zakoukat na rybičky, pak jim to tady takhle dám. A můžete se koukat, že už tam skáčou potom. A už to nádherně i Arnošt. A tady ty sumci, ty mají vždycky smůlu, ty čekají vždycky, teda občas čekají, až jim to takhle spadne dolů a pak si to porcují. A tady to je samička youtubera, takže je youtuberka. Tam sumec. A ty sumečci asi moc rádi nemají, když jí po každý běhání. Tady z jejich šutru, kde je teďkon youtuber. Jeho minulej dům. Tak vidím, tak už dojedli. Tady to tý říkám parmička. Protože se hrabe jako parma v šutrech a proto učná potřebujete na parmy nymfy. Což je taková muška, která padá rychle dolů a je hned u šutru. A tady to je 20 minut mých rybiček, kde prostě bude 20 minut takhle ty rybičky. Vám budu a něco jim o tom o nich říkat. Tady Arnošt,
Nevím, proč jsem ho pojmenoval Arnošt. A youtuber vypadá dost bohatě, proto jsem ho pojmenoval youtuber. A Mr. Beast podle jeho modrý. Proto jsem pojmenoval Mr. Beast. Oni tam občas takhle proplouvají, občas tam takhle sbírají bordel. A to, když plave suchá muška, nebo muška, která plave vám na hladině, což je tam, kde končí ta voda a začíná vzduch, tak nějaká ta ryba připlave a vezme a skočí potom. Buď se trefí, nebo se netrefí. Když se trefí, tak to poznáte, jasně. A když se netrefí, tak se vždycky jsem naštvaný, že se do toho třeba netrefila ta ryba. Mně třeba takhle na jednom potoku potom skočil lipan. Já jsem si říkal, sekl jsem, že už je tam a pak jsem stáhal za šňůru a zjistil jsem, že se do toho netrefil. Super se na nás dívá a tady se meček už se rejpe taky v šutrech, který je pod youtuberem. Patamat vlastně. Já na to vždycky zapomenu, na patamat. Patamata, protože si tady udělali důlek v tady těch kamínkách. Na kameře to moc nejde vidět, ale je tady nádherný důlek pod tím šutrem ve stínu a v tom spí. A chcete vidět, jak to vypadá, když zasnu? Ty rybičky se úplně takhle... Počká, to něco normální. Vždycky, když zasnu, tak tam běhají, jako kdyby byly splašený. A tady. Ne, to jsem nechtěl. Tak, tady je modrá. A takhle na neonce to je takhle nádherně ta modrá vidět, jak svítí. A youtuber je tady, ten je tady úplně zamaskovaný. A Arnošt tady moc nejde vidět. A tady sumeček, tady plave ze zhora nahoru a má nádherný stříbrný bříško. Myslím ten dolejšek. Bříško tomu říkám, protože je malý. Od normálního sumce. Ale vedle nás, když jsme ty sumce uvažovali, že si je koupíme v obchoďáku, tak pán říkal, že si je koupil, že dorůstají hodně, takže to budou asi opravdoví sumci. A škoda, že nemám větší akvárko. By už tady dávno plaval jeseter. Protože v akvaristice tam měli jednoho takového jesetera a ten byl na prodej, takže já jsem uvažoval, že si ho koupím. A pak pana řekl, ne, to je na to malý to akvárko, ale navíc tady do toho šutru by se ani by se možná vlezl, ale moc by se tady nemohl hýbat, jenom tady nahoře. Napište mi schválně do komentářů, jestli se vám rybičky líbí. A říkám 20, ne 10 minut, takže tady to bude tak ještě 10 minut. Tady to video, tady to nechám chvíli položený. A vidíte nádherně nějaký rybičky. Teď tam proplaval sumec. No, teďkon tam proplaval Mr. Beast, teďkon tam plavou nějaký svítivý, nádherně jim svítí ocásky, můžete si všimnout. V tady tom, to není upravený, ale to je normální. Takhle jim svítí normálně.
ocásky, takže nádhera. Vlastně proč říkám ocásky? Ploutve vlastně. Já jsem úplně blbej. Hele, a teď jsem tam proplaval sumec. Teď to posuneme tady. Tady je zase ta parmička. A bylo by tam trošku víc ryb. A teď zase tady. Nechám vás tady chvíli koukat na rybičky. A zatím tady vám posunu kameru, nebo vám ji budu vlastně, můžu ji vám vlastně taky držet. Nádherně jim svítí plousvičky. Když tak, tak tady to akvárko je jenom moje, takže... si je každý ráno sám krmím. Tady sumeček plave. YouTuber, tady sumeček. A tady jeho samička, YouTuberka. Tady pat a Matěj u šutru. A hele, Arnošt. Tady to máme takhle ve skříni. Takže když si sednete takhle na gauč, tak tady máme televizi. Tady máme takhle akvárko ze skříní s kytkama. Tamhle mám kytaru. Na ní si občas zahraju. Tady toho bordela si nepřijmejte, tady to je ségry bordel. No samozřejmě. Tady mám globus. Celýho světa. A tady je Evropa. Malorka je když tak španělský ostrov, takže ten je. Tady, ten největší. A Česko je, počkat, tady je Česko. Tady je Rakousko a Vídeň. Asi jsme letěli až sem. Tady mám dalekohled, občas kouknu v letě na hvězdy. Jsme dělali novou podlahu, jinak tady byl koberec. Tady je takhle chodba. Kuchyň, tady mamka vaří. Mamka je dole u ségry. Tady mám takhle plakát všech ryb našich vod. To půjde potom do sklepa, kde si vážu mušky. A jo, vážu si zase ve sklepě mušky. Postel. A tady mám skříně se vším možným. Rybářský kalendář, taky s receptama na ryby. A dneska je ty bláho. Tady je štika nějaká. Dneska je ty bláho. Koliká ty je vůbec dneska? Už ani nevím. Tady to. To je nádherné dílo mojí sestřenice, která je teď v Nizozemsku s jejím taťkou. Tady muffiny mamka pekla. Zkusil jsem kreslit lipané, ale
vůbec se mi to nepovedlo. Koukněte se na to, to je hnus. To se mi vůbec nepovedlo. Jsme dělali v celém domě podlahu. Tak. Tady jsem dostal plakát s muškama k Vánocům. Tady má nějaký plakáty mamka s nějakýma motýlema, bažantama, pávama a kytky tady má v rohu. A teď se jdeme vrátit k mým rybičkám. Samozřejmě nekupovali jsme jenom jednu neonku, bylo jich tady víc, ale kvůli blbý filtraci za jednu pouhou noc neonky nevydržely a 9 neonek z 10 umřelo, takže jenom jedna neonka přežila. Tak jsme šli do krámu se kouknout na rybičky, s tím, že si nějaký koupíme, tak jsme si koupili smečky youtubera, jsme si koupili s neonkama v nějaký akvaristice, tady parmičku, ADHD rybu, jsme koupili taky u akvaristiky, youtuberku taky u akvaristiky. Tady ty okonky, jako je Arnoš, to jsme koupili taky u akvaristiky, ale tady ty s těma ocáskama a půlkou těla černý, ty jsme nekoupili u akvaristiky, ty jsme kupovali za smečkama, s Patem a Matem. A už jenom minuta a půl do konce videa, takže rozhodně dejte odběr pro můj novej cíl. 200 odběratel, protože jsme nedávno dosáhli 110 odběratel, takže livestream se bude konat 6. srpna, ještě jednou připomínám. A teď tady vám budu ukazovat rybičky. Hele. Samička od youtubera se schovala do šutru. A tady to je moje ségra. Udělej ahoj. Ahoj. Tady mám. Vidíme. A řekni, dejte odběr. Nebo řekni. Kačinko, řekni. Kačinko. Řekni pstruh. Co? Nebo řekni sumec. Co máš malinký? Tady máme taky takový malinký. A řekni třeba, dejte odběr. Dejte odběr. No, to neříkám. Záhadným způsobem. Máňo, ne. Občas ji říkám Máňo, protože mě teďkon tím dusila. Občas dělá takovýhle pitomosti. A taky je to malý mimino. Třeba tohle. Už jí jsou vlastně 3, takže... Takhle vypadá 3letý. Už to tam praská. Tak, už jsme o minutu asi přetáhli, ale to nevadí. Takže, pro dnešek by to bylo všechno. Dejte odběr a like pro další takové videa.